Venku mráz a ojíněné chvojí, uvnitř horko s trochou skořice. Má vůle tu asi neobstojí, sám sebe usvědčím ve svitu měsíce. Rozeslaný den se sklání a tvé rty se snaží nahmatat. To já se svlékám bez reptání, tobě se chystám naplácat. A možná tě chci i zatýkat. Ano, prohledám i vláčnou noc a i hvězd se budu dotýkat. Tak si lehni a volej o pomoc.